Já vás zdravím lidi a dneska vás vítám v druhém díle Tekitu ze Sargyho dobrodružství, vlastně osmý díl Sargyho dobrodružství. Ale je to druhý díl v Tekitu. Takže jak můžete vidět, jak jsem slíbil, takže už mám baráček pěkně jako zamaskuje mi moji tajnou základnu, kterou jsem slíbil minule. Udělal jsem si to takhle z briku, takový hnusný baráček, ale víte co, hnusný vypadá nenápadně. Tady mám nějakou farmičku, jenom tak, jakože, aby to nějak nevypadalo. Základní, nějaký jídlo tady, tady tohleto, postel. Ale jdeme dolů teda, co jsem těžil a vyráběl. Takže jsem si vytvořil ultimátní místnost. Ultimátní místnost, ve které vlastně budou povídat všechny moje pokusy. Takže jak můžete vidět, mám tady základní dvě elektrické pece, macenátory a extraktor jeden. Sem přijde ještě jedna elektrická pec, ale teď jsem chtěl vyřešit jinou věc a to, že už se mi tady vypejká, ale vidíte, že mám v ruce generátor. A to, že tady byl před chvílí generátor, který napájil bedbox. No ale já budu předělávat tento generátor na termo. Jak můžete vidět, už mám v ruce totiž cívky s lávou. A chtěl bych ho předat termo, než budu dělat větrný, abych si zajistil nějaký přísun energie pro teďka. Takže budeme na to, takže jak se dělá? Teď si musím vzpomenout, sakra. Teď jsem si to připravoval celý to dobrý, celý úplně jsem se natěšený, že přijdou úplně lísknu tam. Jinak se nacházíme v offline modu, taky tu dneska. Protože, no jo, láva celý. Musím si udělat jiný crafting table. Jinak se nacházíme v offline modu, protože Tekkit je vlastně celý launcher je offline, dalo by se říct. Nevím, co to je, ale tak nevadí. Hlavně, že nám to nabídlo offline mod a že si můžu zahrát a ukázat vám, jak to tady vypadá. Takže máme geotermál. Cívky si schováme. Jak vidíte, tady jsem si udělal takové sklady, to se bude ještě rozšiřovat dál. Tady budou ty základní stavební suroviny, jako je dřevo, cobblestone, hlína, štěrk. A zde jsem si nechal nářadí a zde přijdou asi nějaký ty nanosuity a takový ty hovadinky. Takže jdeme na to, doufám, že teda nám to neprdne, jako to má ve zvyku. A jdeme na to. A už to dělá ten úžasný zvuk, už to nahazuje energii. Takže tohle vydrží hodně dlouhou dobu. Ale zase by to chtělo víc bedboxů. Já udělám to MFS, to bude lepší, ale teď sice na to nemám nějak, ale uvidí se. Jinak jak můžete vidět, tak jsem těžil něco málo, mám nějaký dia, rudity, tyhle ty krystaly, že jo, lapizy, kopry, hodně železa, zlato nějaký. No, to bude něco. Tak, tady jsem dodělal další kopr. Trošku se mi to kouše, tak to lehce. Tady jsem silver. No, ale já chci, třeba jsem cín spíš. Takže počkám, zastavit všechno tady. Tak, vezmu si to a udělám, schovám si ten copper dust pro použití, abych vyrobil bronz s potom ještě z cínovýho prášku a takhle. Takže co bychom dneska mohli dělat? Takže to tak. Taky nevím, vůbec jsem si to, napálal jsem si, že udělám jenom tu geotermální elektrárnu a to bude tak asi všechno, ale budeme dělat další věci, takže bychom vyzkoušeli nějaký, co to jsou ty pilíře, iron slab strip, jo, to chce tohleto, no jo, ale to musím mít ruby handsaf, jo, může si, jo, to musí být špatný, uděláme si to, kolik tam bylo, takhle. Teď si nejsem jistý, jestli tam byly, nebyly tam všechny tři, ale vím, jak to vypadalo. Takhle, takhle a takhle, mám to. Ježišmarja, to je, já jsem jak ze Saw. Teď si uříznu tu nohu. Je zvláštní, že mi to běží v offline modu, ale mám svůj skin. Takže tady bude v něčem jiném, někde jinde zakopaný pes. A uděláme si... cobblestone column.
Stone pilar, prev. A cobblestone pilar. Takže to chce tady to a to musíme rozříznout cobblestone. Tak si vyzkoušíme jen tak z hecu prostě cobblestone rozřezávat. Takhle. A už to mi to nabízí půl bloky. Jo, já jsem to. Takže a teď asi, jak se to dělá teďka? Cobblestone strip. A teď to musím dělat z těch slabů. Ale to jsou panely. Jo. Teď jsem si udělal panely, no. Tak nevadí. A ten se dělá z čeho? Jo, normálně se to tam... už jsem si myslel, že to předělá. A máme tu panel, máme tu cobblestoneový. Si dávají doprostřed dokonce. Pane, jo. To by mohly být nějaký úplně krásné věci. Tady máme ty půl bloky. Ty bych teď, tím abych teoreticky mohl takhle zakryt, a bych potřeboval tyhle ty, já chci udělat z těchto těch to chci udělat, takže, no, basalt, a tady máme nějaký, takže já to z nich můžu ještě udělat. A tady dáme tvrdou vypalovačku, no a mám tam vlastně ještě jeden stack, takže to tam hodím taky. Bez tak, k čemu mám tady to, že jo, ten basalt, cobblestone, aspoň si to vypálí a budu s to mít to, co potřebuju. Takže takhle, a jde to. To je dobře, to je dobře. To jsou ty panely a tohle jsou ty briky, hele dva. Já jsem chtěl ale ty panely, ježiš, vrátě to dělám. To ne, to ne, já jsem to nechtěl takhle. Vidíte, vůbec nedávám pozor. Co to se mnou dneska je? Dáme si tohleto a už vím, co jdu udělat. Řeknu takovýhle hry s tímhletím, to se mi líbí, s půl blokama, to je zábavný. Takže tady bude ještě jeden ten generátor, takže já bych to vždycky udělal takhle, jo, takovej takzvaný pík, co mám tady v range, na to položit torčka. A nejde, takže nevadí. Dáme sem teda ty torčky. To já potom uspořádám. A tady to taky uděláme, tak. Aspoň ty torčky umístíme jinak teda. Takhle. A takhle. Hned to vypadá tak jako líp. Ačkat. Takhle. No ale tohleto. To už se říká pracovnička. No jo, půl bločky. A to jsou cobblestone. Tak. Aha. Dneska tady nemám pití, takže... bohužel pojedu do úplného vyschnutí. Ale to je pracovníčka, pane jo. To je, jak má být pracovna. Takhle, aby se to zakryl, že jo? No, to je pěkný. Takový prostě... ten, že jo, to s tím se dá pracovat opravdu hodně dobře. Zkouším to na ten barák potom, takže to si schovám. To jsou ty naše stavební materie. Dáme si na to vlastní trubu. Jo, to jsem vlastně chtěl, no jo. Tady dáme k tomu ten sef rovnou a uděláme to jako stavební materiály. A to se mi líbí, že ono to jde udělat i z těch bookshelfů a takových těch věcí. Panel. Pane jo. To je pěkný. Tak moment, to si rovnou můžeme zařídit. A to si zařídím do baráčku. Protože, jak jsme tady nedávno sázeli, tak můžete vidět, že já jsem sázel dál. A je toho tam opravdu hodně. Ale teda, co jsme měli dřív na serveru, tak tam jsme sázeli opravdu do mrtě. Kam vedla řeka. A že vedla daleko. No, vidíte, kolik toho mám.
Jinak ty seky, co zažíváte, takový ty kousance z toho videa, to je, že Fraps rozděluje video. Když jsem si to zjistil, jsem totiž hlava děravá, co si na to nemohu vzpomenout, proč se to děje. Takže tak nám bude stačit a tady si jenom dodělám takovou cestičku. Z deseti. Probíháme. Znovu probíháme. Teď je to plynulý hezky, jak se narozdíluje video. Tak. A hop. A hop. A byl jeden, pane, jo. Chováme ho jakožto pomátku na to, že nám byl jeden papír. Tady jeden ten. Máme. Jdu dolů s papírem a ještě z ní nemám knížku. Doufám, že tady nezačala ta úžasná věc. Ještě ne, dobrý. Protože knížky teďka potřebují, jak jsem zjistil, kůži. A to není moc dobrý. No a dřevo nám dochází, takže bude muset brzy. Ne, tam nepatří. Takže jak to udělám, aby mi to vyšlo? Hele. 7 knihovníček, to je krásný. 7 knihovníček já mám. Co já s tím jen udělám? Ano, jistě, knihovničko sem, pojď ke mně, no, no, no. A vezmeme si pilku. Rozděláme knihovničku na slabý. A můžeme i na... Ne, já jsem... Ne, ne, já jsem vůl. Já jsem vůl, úplnej vůl. Úplnej jsem vůl. To jsem nechtěl. Takže tím pádem vlastně já můžu udělat. To je hrozně, to vypadá hrozně. To je jak kdyby... Nevím, jak kdyby to bylo takové... I když to se dá takhle. Takhle. A můžu to... Jak to, že to nemůžu dát tam? To je zvláštní. Boom. A jde to vzít, to je krása. To rozbijem. A jdeme nahoru. Dobře, chtěl jsem udělat z toho tabulky, ale to je jedno teda. Uděláme si. Takhle, to jsem chtěl. Jo, tohle přesně chci. Malou takovouhle knihovničku, tady taky uděláme. A... Takhle. Obalen v knihách. Tohle je použil jenom vzhledový, nechci to používat na nějaký... nějaký pozdější využití, jako třeba ten enchanting table, i když bych to mohl použít. Dobře, to už jsem možná přehnal trošku s těma knihovnama, ale nevadí. Aspoň je to pěkné. Uklidíme si to do našeho. A tady uděláme... Pardon, já zívám. Já jsem docela unavený. Emerald blok. Dej se rozdělovat ty bloky, jo. Pane, jo. Tady je opravdu práce s těmi. Jsou, je tady i... A je tady i balkón mod, jak koukám. Ne jo? Naše stará dobrá mušketa. To je blanderska, tady kde je mušketa? Tady. Ta se dělala takhle. Takže takhle, ale vezmu si to železo celé. A... Flint and steel. Jak to... Momentos. Takže jenom takhle. Ale teďka potřebuju ještě tohleto
A to se vyrábělo takhle. Tak to. A je to tam. A když to spojíme, máme ostropřísnou mušketu. Mušketra, on se dělal papír, střelný prach a železná cihla. Z čeho se dal získat i střelný prach? Z ničeho, jo? Střelný prach tu nemám, takže mušketu uklidíme ke zbraním hromadného ničení. A co budeme teda dělat dál? Koukám se tady na ty recepisy, mohli bychom ještě něco ukraftit, něco ostrýho. Jo, je, co? Co bych tak mohl? Ten personal safe. Ten nevím přesně, no, jako je to jestli nějaká truhla, která je jako zabezpečená. Můžeme to zjistit. Na suroviny na to máme a my tady přece zkoušíme pořádně, takže zjistíme co a jak. Naštěstí vím, jak se dělá obvod. Ale zapomněl jsem, co potřebuju. Ještě ten blok. Takže dáme vypalovat. A už máme tady to. To tam teda šoupnu taky. Tady už by mělo být něco doděláno. A silver. Takže dáme vypalovat silver. A je, ups, lak. Teď už se rozdělalo video. A máme basalt bricky. Půjdeme sem, stejně musím dělat ještě v těch truhlách pořádek. Přemýšlím na to, že tady vlastně je ten základní materiál a tady budou že suroviny a stavební materiál pro tyto bloky. A to už by mělo být, vlastně já nemám hotové. Co tam bylo? Jo. Byla tam truhla. Truhlička. Prostěm, jak to, že jsem na to neklikl? To bylo divné. Asi nějaký lak nebo něco takého. Ještě uklidím ty. Vlastně, jsem si vzal přesný počet. Tady už to je. Já jsem stejně dneska nějaký unavený. To bude tou školou. Tak. A ještě toto, tožto. Tak a tak a tak. Máme personal safe. Jo, personal safe. Teď mi to docvaklo. Safe je vlastně safe, jakožto nějaký ten, že jo? Safe, jakožto safe. Safe, jakožto safe. Vy víte, co myslím? Safe prostě jako safe. Ano, safe jako safe. A teoreticky, no tady jsem si to udělal to tak trošku hnusně. Takhle, tady chybí jeden ten. Já nechci mít navíc takový ty briky a takhle ty hovadinky. Chci si to vykoupu tady. Tak, tohle si vezmu, tohle umístíme sem. Tak a tak, toho. Teoreticky umístím to sem. A to je teda moje osobní truhla, která je zabezpečená, nebo jak teda? Já se na to musím podívat, to mě zajímá. Takže, jinak teda co máme tady, mafé Ečko. To bude muset kraftit. Na dva dia bych měl určitě na energii, ale dnes tak to bude strašně těžké. A máme tady i koleje speciální, na to se těším. A do těch se, začnu se o mě teďka zajímat. Jsou ze dřeva, jsou z kamen, že jo, standard rail. Pane jo. Trak, obyčejný koleje. Počkat, stone nebo tráck, cože. Je takhle. Aha, cože. To mi přijde jako, a takhle se to dělá, já jsem si říkal. Takže, co je tohle za typ? Steel ignot? Jak se dělá steel ignot? Block of steel. Jak se dělá steel? To je ocel. Ocel se dělá s přídavkem toho.
Ježišmarja, teď si nebudu vzpomínat na chemii. Steel aluminium je ten, je železo, stříbro a ještě něco. A já si zažiju, oba nespomenu co, takže to je jedno, takže tady budu mít asi nanosuit, nebo já nevím, a udělám to takhle. Tam budou ty nejvzácnější věci. Takže vlastně moje dia. Ano. Nějak teda zapomněl jsem na důležitou věc a udělat si vůbec dveře. Že ke každé té místnosti jsem zapomněl udělat dveře. Celou tu dobu já tady takhle se tím chvástám, tam mě se ho líbí a takhle ne. Vidíte, tady jsem to vůbec nedělal, tady jsem se chtěl pěstovat houby dokonce. Ne, začal jsem, tady jsem ne, prostě to nevylepšil, protože to je taková ta technická místnost, ve který mají být ty stroje, že jo. Tak když je to upravený na ten kámen jenom, tak to se mi líbí, že jo, to mi stačí. Prostě přijdu taková něco jako jeskyně, ve který fungují generátory. Bez tak tohle to povede nahoru, bez tak tady ještě povede nahoru něco a tam bude větrná elektrárna. Tady bude záložní generátor na termoelektrárnu. Geotermální elektrárnu. Abych byl přesný. Proč jsem tak unavený? Takže, no, a co bychom mohli udělat ještě dál? Mining drill. Já jsem se na ní tak těšil. Moment. A to budeme potřebovat něco jiného. Jo, budeme na to potřebovat takhle. Takhle. A takhle. A takhle. A takhle. A takhle. Baterka. Vidíte, to je na studování 5 a na studování 6. Na studování z technik peku. Z techniku, že jo? 6 jsem řekl. 6? Dvě tyhle ty a 6 copper cable. Protože já to už mám takové docela zmáklé, ten technický vlastně pak. Ale baví mě. A takhle, když ho budu natáčet, tak mě opravdu baví. Původně jsem ho chtěl natáčet už dřív, ale... Nebylo na to jako, spíš jsem chtěl napřed, ale Nesquik mi řekl ne, že to bude natáčet on, myslím, že, nebo kdo to chtěl, myslím, že některý z nich, z těch, co s ním natáčím, tak mi řekli, je to natáčím, je, já jsem omlouvám, to je zívačka. Lumar. Tady někde ten Steel, jo. Jo, konečně už vím, jak se tohle to dělá, no jasný. Konečně už to vím, jak se to dělá. Uhlí a písek, silikon. A z toho silikonu se dělá převážně věci do těch počítačů. Ender pouch. Jo, ale teda já si jdu, už to mám vypálené. Uděláme si tu vrtačku a vezmeme toho železa, když ho máme tak přebytek. Je. Jo. Takhle. Když máme přebytek toho železa a použijeme ho na výrobu těch kolejí, protože já si tady chci zavést nějakou dráhu. Takhle. A máme to mining drill na světě. Nenabitý. Musíme ho strčit do bedboxu, nebo teoreticky do tohle toho, že jo? Ale bedboxu je takové lepší. Tak. Máme ho nabitý. Ale chybí nám, on by se dal vylepšit, jak můžete vidět, na diamondovi, ale na to potřeba 3 diamanty a já mám jenom 2. Tak uklidíme si ho teda sem, uklidíme tyhle nástroje a vrhneme se na ty koleje. Dneska teda je nějak jenom načnu. A jo, značnu je lehce. Takže kde jsou základní koleje? Nějaký úplně základní... Suspended truck, to je rozbité, asi ne. Nebo jak? Gated. Wooden truck. Heh. Wooden tie. Počkat, sám takhle wooden tie se vyrábí. Oh, Creosoto oil. Uhlí. Vypálíme uhlí? Pane, jo.
No to jsem dlouhou dobu neviděl. A já nevím, kde uhlí teď sehnat. Já vůbec žádný uhlí nemám. Používal jsem ho totiž do normálního generátoru. A tam jsem ho vložil, tak to ne asi no. Takže si to budeme udělat později, to asi v dalším díle. Ale teď si udělám tu. Teď si udělám asi něco. Něco udělám. Udělám si key a zabiju ji. Co bych mohl udělat? Že mám asi takový nepřipravený na tenhle ten další díl. Nebo že bych to teď ukončil už, že bychom to ukončili, tento osmý díl. A někdy naschle, že by? Ne, tak ne, ještě ne. Podíváme se na to, tady něco musí... Jo, vlastně já jsem chtěl si udělat Industrial Diamondy. Ale teď netuším, jak se dělali. Ty se mačkali a hnětli a všechno. No a on zase na to jen nakliknul, to je naprd. Hele. Industrial Diamond. Oni vím, že se dělali z něčeho... Lol, když vezmu tohle, to můžu vytvořit obsidian. Wow. Compressed koalbol. Když vytvořím jeden diamant, teoreticky vzato bych mohl. Já vím, co si vytvořím, teď jsem si toho všimnul. A já na to mám, nemám. Teď jsem si všiml, nemám světlit. To je ta surovina, co mi chybí. Zero ring. Co se ty magické věci? Tak si hod vyrobíme trubky. Zřejmě. A nebo že bychom to teda se na to vykašlali? Asi ano. Vykašleme se na to. Takže já myslím, že to asi ukončíme. A dneska... No, ukončíme to. Příště to bude lepší. To vám garantuju. Já se připravím teda mnohem víc, i když teda jsem čekal, že to bude, že tady budu mít... Oh, šlak. Takže, hele, čau.